Shodou okolností na tomto místě, této lokalitě, máme 2 pohřebiště. Obě byly patrně žárové, to znamená, že to své mrtvé spalovali. Přičemž to germánské je urnové pohřebiště, takže jsou ti mrtví dáváni do jam, do nádob, kdežto to slovanské je mohylové, to znamená, že ti mrtví byli vlastně dáváni do nějakých náspů, takzvaných mohyl. Ten výskum, ako máme momentálne orámovaný, definujeme výskumom kultúrnej krajiny a celého vývoja v 1. tisícročí po Kristovi. Sledujeme tu zmenu rôznych etnických skupín, od Germánov cez Slovanov, Avari sa tu vyskytujú. A každé to etnikum, alebo kultúrna nejaká oblasť zanechala v tej krajine svoje stopy. Lidé v různých obdobích si vybírali toto místo stále dokola, takže nějakým způsobem je muselo lákat. A to je vlastně jako ten úplný výsledek toho, co chceme získat. Pochopit chování lidí v tomto regionu. Takto vlastne vyzerá už sonda, keď už je vlastne hotová, hrob je vybratý, hlinená urna a okolo nej rôzne predmety, ktoré vlastne boli výbavou toho pochovaného. Konkrétne v tomto hrobe boli napríklad 2 kopie, tie tam máme niekde, tie si môžete kľudne pozrieť, nejaké spony. Množstvo tých nálezov indikuje, že išlo pohrebisko, kde už naozaj môžeme rádovo uvažovať v stovkách pochovaných. Kopí bývají v urnových hrobech dost často zohnuta. A to patrně z toho důvodu, že jde o nějaký rituál, kdy ten bojovník byl již mrtvý, takže ta zbraň je vlastně stupena. Druhá možnost je čistě praktická, že se taky velice dobře do té urny vešla ta kopí. Toto ještě máme nože, jsou tady. Zatiaľ, čo tie germánske hroby, žiarové, ktoré sme preskúmali, sú pomerne bohaté. Nachádzame v nich predmety dennej potreby, zbranie, kovové nádoby. Tak v týchto slovanských mohylách sa podarilo nájsť predovšetkým spálené ľudské kosti, prepálené drevené uhlíky a zopár keramických fragmentov alebo keramickú urnu. To žárové pohřbívání probíhalo asi vždycky stejně, můžete si to představit podobně jako v dnešní době někde z záběru z Indie. Navrší tam nějakou hranici, toho mrtvého tam položí a pak ho spálí, buď lépe nebo hůře. Pokud hůře, tak pro archeologii je to samozřejmě dobře, protože se zachovávají větší kousky těch kostí zemřelého. No a potom ten popel smíchaný s těmi zbytky z té hranice buď vloží do urny, což je případ těch hrobů germánských na pohřebišti kousek vedle tady odsud, a nebo to tady vsypou přímo do jamky bez té nádoby, které my říkáme jako urna. V tom případě se samozřejmě ty hroby potom hůře nacházejí. Já právě teď zrovna sedím u jednoho z míst tady přede mnou, kde předpokládáme právě podle koncentrace těch uhlíků a zbytků kostí, menších úlomků kostí spálených, že právě jeden z těch zemřelých byl pohřbený přímo zde. Pozná se to podle té barvy a podle toho obsahu, vlastně podle té kontaminace těmi kousky kostí a těmi uhlíky. Odebíráme vzorky z různých důvodů. Jednak pro paleobotaniku, to znamená, že hledáme nějaké zbytky rostlin z té doby. A co se týče těch pohřbů, tak nás vlastně zajímá chemický rozbor, protože na základě některých prvků, které by se mohly objevit v rámci toho našeho předpokládaného hrobu, by mohly být prvky, které jsou typické pro rozklad člověka, jako například fosfor. V tom období Velké Moravy víme hodně právě o tom 9. století a o těch lokalitách centrálních, kde žila ta nejvyšší elita a lidé, kteří vlastně jako tvořili tu historii v uvozovkách, ale víme velmi málo o životě běžných lidí, třeba i na periferii. A především víme velmi málo o období před tou Velkou Moravou.
A proto je důležité zkoumat i tyto mohyly, které zdánlivě nepřináší tolik krásných nálezů, protože my potřebujeme znát to chování tehdejších lidí i ty možnosti, kterými oni disponovali. Výzkumy mohyl jsou vlastně obecně v archeologii problém, protože oni sice probíhali už dříve, než už třeba v těch 50. letech, ale bohužel těmi tehdejšími metodami a s tehdejšími možnostmi, které ty archeologové měli, tak se stávalo, že pokud nenašli ležícího člověka uprostřed, což většinou šli právě na ten střed té mohyly a celkem je nezajímal ten zbytek toho náspu a nenašli tam nic, tak řekli, že ta mohyla byla prázdná. Ještě my víme, že vlastně, když to koupeme pořádně, velmi podrobně a těmi moderními metodami, tak zjišťujeme, že tam vlastně těch pohřbů bylo víc a že právě mnoho z nich byly žárové a oni to těmi tehdejšími metodami zkrátka nebyli schopni poznat. Takže i z toho důvodu je velmi důležité kopat ty mohyly v dnešní době dnešními moderními metodami a s pomocí dalších analýz z dalších oborů, což se zatím příliš neděje. Takže i to je jedna z těch důležitých věcí, které tady vlastně děláme.